Vítáme vás u nového videa, jsem tady zase společně s Melounem. Čau! A dnes, tak se otevřeme tady ještě s mým druhým kamarádem, který se na mě napojil. Nějaké snowflake vajíčko. A jdeme rovnou do toho. Takže první nebo druhý řádek? Druhý. Druhý. Tak to tady je jenom tohle už. Skončilo to na tomto, takže tady to. Please Titanic. Napiš to do chatu. Please Titanic. Tak, je to tam. A pojď, prosím, už, prosím, ale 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 už. Ne, nic. Nedá se vždycky svítit, no. Děkujeme, že jste se dívali a uvidíme se zase v dalším videu. Ahoj.